Čas se nachýlil a před námi už je jenom vědomostní kvíz, při kterém si ověříme naše znalosti o Univerzitě Karlově. Tak, jak jsem už zmiňovala před pár už hodinami v podstatě, pokud jste se nestačili registrovat do kvízu během minulého týdne, tak vůbec nezoufejte, můžete se zapojit do soutěžení i teď. Nicméně bude to jenom o vědomostech a nemůžete soutěžit o ceny. Ale určitě můžete poměřovat svoje znalosti a zahrát si a zažít trošku nějaké vzrušení sobotního odpoledne. Každopádně, já v současné chvíli teda předám slovo kolegovi Davidu Novotnému, který vás bude provázet celým kvízem, který ho připravil a který vám k němu řekne další podrobnosti. Tak dobré odpoledne. Vítám vás na dnešním kvízu. Tady David Novotný. Vítám všechny diváky a soutěžící dnešního speciálního online přenosu dne celoživotního vzdělávání Univerzity Karlovy. A vítám vás zde z úžasné haly UK Pointu na Pražské Celetné, přímo ze srdce Prahy. A připravte se vy všichni na to, abyste si dneska mohli zahrát večerní kvíz, který jsme si pro vás připravili speciálně pro Univerzitu Karlovu. A pro vás, co na vás může čekat? Je to přesná simulace hospodského nebo restauračního kvízu, vědomostního kvízu, který vy můžete hrát v místech, kam teď bohužel je díky koronavirovým opatřením zakázáno úplně chodit, ale v případě normálního stavu jej můžete hrát normálně v restauracích. Ale my jsme si pro vás připravili simulaci, abyste si mohli zahrát z pohodlí a z klidu, v klidu vašeho domova dnešní kvíz na 21 otázek. A uvidíme, který tým bude nejlepší, který z vás třeba jednotlivců bude nejlepší a uvidíte, jak sami se na tom budete a jak sami se budete cítit ohledně kvízu. Každopádně, vy všichni určitě již jste připojeni s vašimi kamarády, kolegy, přáteli, rodinou na vašich vlastních videokonferenčních hovorech, které budete používat k tomu, abyste se na nich domlouvali a na odpovědích zadaných otázek a jeden z vás, ta osoba, která se přihlašovala e-mailem, vyplňovala odpovědi za celý váš tým do odpovědních formulářů, které jste již dostali do e-mailu a máte 3 odpovědní formuláře na každé kolo. Jeden první kolo, druhé kolo a bonusová otázka. Pokud jste ještě tak neučinili, tak se spojte s ostatními, zavolejte jim, napište jim SMSku, ať se připojí společně na váš videohovor a na něm se budete domlouvat, jak kdybyste seděli u stolu třeba v nějaké restauraci, nebo v aule, nebo u jednoho stolu dohromady. A na něj se budete domluvat na jedné odpovědi, kterou budete odesílat k nám do studia. My vám budeme ty odpovědi vyhodnocovat vždycky po celém jednom kole, což je 10 otázek. V průběhu zobrazování správných odpovědí vám všechny odpovědi vyhodnotíme, ty, které k nám přijdou a po zodpovězení správných otázek vám ukážeme kompletní pořadí po prvním kole, potom po druhém kole a zároveň máme ještě 21. bonusovou otázku, která nám bude sloužit v případě stejného počtu bodů na rozdělení celkového pořadí. Vaším úkolem bude se vždycky domluvit v týmu na nějaké odpovědi, napsat aspoň něco, co si myslíte, že je správné. Vždycky napište něco, minusové body nedáváme a na konci celého kola kliknete na tlačítko odeslat a k nám přijdou všechny odpovědi od všech týmů, hráčů, kteří nás právě teďka sledují a kteří jsou zapojeni. Tak já jsem sám zvědavý, kolik všech registrovaných hráčů zde bude, kolik nám přijde odpovědí prvního kola. A ještě co se týká, a uvidíme, kolik nás celkově přijde po prvním odpovědí všech otázek. Ještě jedna malá věc, vy ty odpovědi můžete psát i klidně fonetickým přepisem, i tak, jak si myslíte, že jsou správné. My to ručně všechno opravujeme, tím pádem vyhodnotíme, jestli ta odpověď, jestli jste měli pravdu, či to není úplně takhle správná odpověď. Každopádně můžete psát v jakémkoliv formátu vaše odpovědi a my je ručně vyhodnotíme. No a teď si myslím, že pokud vy jste všichni spojeni, jste připraveni, jste ready na další hodinu zábavy, tak můžeme přejít k pravidlům soutěže a můžeme přejít taky k celé hře. Tak pravidla soutěže
jsou následující. V průběhu zadávání otázek nepoužívejte internet, negooglete, nepoužívejte Seznam, žádné vyhledávače, hrajte fair. Pokud googlíte, tak vás to ani nebude bavit, není to zábava a nedělá se to. Všechny ty odpovědi určitě máte ve vašich hlavách a domluvíte se v týmu, nebo vy jako jednotlivec to určitě vymyslíte a není potřeba vůbec nějak podvádět. Maximálně vás může být 8 připojených spolu na jedné videokonferenci a poslední slovo, to je to naše nebo poslední pravidlo, to je to naše nejoblíbenější, je, že v případě sporných situacích má poslední slovo moderátor, případně na kvíz help, se kterým, což je naše podpora, se kterou můžete komunikovat v chatu na YouTube, takže klidně, když budete mít jakýkoliv dotaz k otázce, k odpovědím, pište do YouTubeového chatu a tam vám budeme promptně reagovat na všechny vaše dotazy. I kdyby třeba vám neseděly body nebo jakýkoliv dotaz, když budete mít, tak tam napište. Plus klidně můžete pozdravit všechny ostatní, kteří dnes hrají. Základní pravidla máme za sebou, negooglovat, maximálně vás může být 8 a poslední případný slovo máme my jakožto organizátoři soutěže. A teď vám ukážu ceny, které jsou připravené pro vítěze. Ten první, nejlepší, ať už je to tým nebo jednotlivec, vyhraje jednu noc pro dva v univerzitním hotelu Univerzity Karlovy v centru Prahy v Opicově paláci. Platnost toho voucheru je celý jeden rok a domluvíte se po skončení hry samozřejmě na využití, včetně všech pravidel, které budou v tu dobu nutné a potřeba. Druhá cena bude mikina Univerzity Karlovy na výběr z několika velikostí a asi v 6 různých barevných provedení. Vy si samozřejmě jedno vyberete, to všechno vykomunikujete po soutěži. Třetí cena je tričko Univerzity Karlovy, které také úplně stejně jako mikina je v několika barevných provedeních i v několika velikostech. Já věřím, že tyhle tři ceny vás můžou dostatečně motivovat k tomu, abyste hráli férově, aby vyhrál opravdu ten, který bude vědět nejvíc. A můžeme klidně přejít k prvním otázkám. Já vám přeju hodně štěstí, přeju vám příjemnou zábavu a můžete se těšit na několik témat, 4 konkrétně témata. První z nich je Karel IV. A jeho doba. Vy si tím pádem, prosím, připravte odpovědní formuláře prvního kola, otevřte si jej a do těchto 10, máte tam 10 kolonek, do těch 10 kolonek budete psát odpovědi na každou otázku a zároveň, prosím, napište název vašeho týmu a jeden kontaktní e-mail, abyste si mohli zkontrolovat vaše odpovědi. Já vám zadám první otázku, která bude taková na rozehřátí. A první věc, první otázka prvního kola témata Karel IV. A jeho doba zní, které jméno dostal Karel IV. Při křtu? Na každou odpověď máte přibližně 1 minutu, nebo na celkovou otázku je přibližně 1 minuta. Vy se můžete kdykoliv těm otázkám vrátit v průběhu celého kola a vždycky napište alespoň nějakou odpověď. Ideálně to první, co vás napadne. To většinou bývá pravda. Někdy také ne. Já to nechám na vás. Klidně vám dám i druhou otázku prvního kola. A ta zní, vyjmenovat ženy Karla IV. Není až takový oříšek. První byla Blanka z Valois. Jak se jmenovala poslední žena Karla IV., která panovníka přežila? Jak jsem říkal, na každou otázku máte přibližně 1 celou minutu, tak můžeme klidně popojet na třetí otázku. Vy se k těm prvním dvou můžete pořád se o nich bavit, pořád se k ním vracet a pořád ty odpovědi můžete přepisovat. Třetí otázka prvního kola zní, jak se jmenoval francouzský architekt ve službách Karla IV., který byl prvním stavitelem katedrály svatého Víta v Praze, autorem kostela Matky Boží před Týnem a pravděpodobně i hradu Karlštejna.
Věřím, že jste se v týmech domluvili na odpovědi třetí odpovědi prvního kola. A čtvrtá otázka zní právě takto. Karel IV. Přijal jméno Karel na počest Karla IV. Sličného. Posledním mužským členem přímé linie kterého franského šlechtického rodu byl Karel IV. Sličný? Pátá otázka prvního kola zní následovně. Ve kterém roce byl Karel IV. Korunován císařem svaté říše římské? Máte toleranci plus minus 2 roky. Věřím, že se tím pádem do těchto 5 celkových let vejdete. První tematický okruh prvního kola, což je Karel IV. A jeho doba, máme celkem úspěšně za sebou. Věřím, že máte všechny odpovědi správně, či jste se o nich pobavili v týmu. A přijdeme na druhé téma prvního kola, což je samotná Univerzita Karlova. Pojďte na šestou otázku prvního kola. Univerzita Karlova patří mezi nejstarší v Evropě. Ptáme se ale, univerzita ve kterém městě je ta úplně nejstarší? Sedmá otázka prvního kola zní takto. Ve kterém roce byla Univerzita Karlova založena? Tato otázka je bez tolerance. Prosíme o přesný rok založení Univerzity Karlovy. Osmá otázka prvního kola. Jak se jmenuje listina omezující vliv cizinců na Pražské univerzitě, vydaná 18. ledna roku 1409? Devátá otázka prvního kola zní, který lékař provedl vrečkově kolej na těle odsouzeného oběšence první veřejnou pitvu v českých zemích?
A desátá otázka prvního kola na Univerzitu Karlovu zní, jak znělo hlavní heslo průvodu asi 2000 studentů ze strahovských kolejí, který se na protest proti výpadkům elektřiny na těchto vysokoškolských kolejích konal v Praze 31. října roku 1967. Ptáme se na hlavní heslo tohoto průvodu. Na dopsání a odeslání odpovědí prvního kola vám dávám jednu celou minutu. Dopište vaše odpovědi do odpovědního formuláře a úplně, když posunete stránku úplně dolů, tak prosím zde klikněte na tlačítko další a pak zároveň tlačítko odeslat. A rovnou si k tomu otevřte i odpovědní formuláře druhého kola. Minuta vám právě běží, máte ještě 45 sekund na dopsání odpovědí celého prvního kola, jak na Karla IV. A jeho dobu, tak i na Univerzitu Karlovu. A prosím o odeslání v časovém limitu, ať jsou vaše odpovědi férové. Děkujeme mnohokrát. Tak teď bychom měli mít již všechny vaše odpovědi u nás přijaté. Nechám ještě pár sekund, než všechny odpovědi dojdou. Teď právě dozněla časomíra odpovědí prvního kola a já vám zároveň hned můžu v průběhu dalších několika minut ukázat správné odpovědi prvního kola a my mezi tím vyhodnotíme všechny zaslané odpovědi a po správných odpovědích prvního kola vám ukážu průběžné výsledky všech týmů, kteří nám odeslali své odpovědi prvního kola. Můžeme tím pádem jít určitě na odpovědi na Karla IV. A jeho dobu. Jméno, které dostal Karel IV. Při křtu, bylo Václav. Narodil se 14. května roku 1316 a pokřtěn byl až o 16 dní později, 30. května 1316. Ono to nikdy nebylo jisté, jestli to miminko novorozenecké dlouho vydrží, tak tím pádem ho pokřtili až po 16 dnech. Běžná doba ve středověku. Druhá otázka, vyjmenovat ženy Karla IV. Není až takový oříšek. A jak se jmenovala poslední žena Karla IV., která panovníka přežila? Podívám se na vaše odpovědi. Vidím, že si manželky pamatujete velice dobře. Přežila ji Alžběta Pomořanská. Byla to dcera polského krále Kazimíra III. Velikého. A ta jejich honosná svatba se konala 21. května roku 1363 v Krakově. Alžbětě bylo v té době sňatku 16 let a Karlovi již 47. Třetí soutěžní otázka, jak se jmenoval francouzský architekt ve službách Karla IV., který byl prvním stavitelem katedrály svatého Víta v Praze. Nebyl to Petr Parléř, ale Matyáš z Arasu. On založil pro Karla IV. Na vlastní stavební huť na Hradčanech. Mimo jiné se také podílel i na projekčních pracích nového kamenného mostu, nového města Pražského a již zmíněného kostela Matky Boží před Týnem. A po jeho smrti v roku 1352 převzala roku 1356 po 4 letech stavební huť i rozestavěné stavby mladý stavitel Petr Parléř, který původní stavební plány výrazně obměnil. Tolik k Matyáši z Arasu,
a ke třetí otázce. Čtvrtá otázka. Karel IV. Přijal jméno Karel na počest Karla IV. Sličného a ptáme se, posledním mužským členem přímé linie, kterého franského rodu byl Karel IV. Sličný. Sešlo se nám více různých odpovědí. Ta správná odpověď jsou kapetovci, což je původem franský šlechtický rod, doložený již od 7. století. Kapetovci jsou největší evropskou a světovou vládnoucí dynastií, a která obsadila zatím nejvíce trůnů a patřila v dějinách nejvýznamnějším dynastiím. Kdo napsal kapetovce, tak má samozřejmě jeden celý bod. Čtvrtá otázka prvního kola. Karel IV. Byl korunován císařem svaté římské říše římské ve kterém roce? Sešlo se nám více různých letopočtů. Některé se trefily do tolerance, některé ne, bohužel. Každopádně rok 1355 je správná odpověď. Kdo napsal rok 1353 až 1357, tak v rozmezí těchto pěti let je samozřejmě v toleranci a má celý jeden bod. Můžeme od Karla IV. A jeho dobu jít na výsledky na téma Univerzita Karlova. Kde jsme se ptali, která univerzita je nejstarší, úplně nejstarší na světě? Není to Oxford, není to Cambridge, nejsou to ani francouzské univerzity, ale je to italská univerzita v Boloně. A malá zajímavost, že i když se přesně neví, kdy byla založena, tak většina pramenů hovoří o roku 1088. Jiné údaje uvádí i rok 1119, ale i tak by to byla univerzita úplně nejstarší a první. A historicky je především známa pro výuku světského a kanonického práva. Sedmá otázka, ve kterém roce byla založena Univerzita Karlova, tak to, co se Karlu IV. Velice povedlo, je rok 1348. Samozřejmě ti z vás, kteří se napsali 1348, máte jeden celý bod. Listina omezující vliv cizinců na Pražské univerzitě, vydaná 18. ledna 1409, se podle většiny z vás, jak jste napsali správně, jmenuje dekret Kutnohorský. Podle dekretu obdržel český národ na univerzitě 3 hlasy. Ostatní národy jako saský, bavorský a polský po jednom. Národy na středověkých univerzitách byly takové spolky združující studenty a eventuálně profesory podle země jejich původu. Český národ na Pražské univerzitě zahrnoval všechny studenty a profesory pocházející z Čech, Moravy, i těch německy hovořících, Uher a Sedmihradska. Devátá otázka prvního kola, který lékař provedl na Rečkově koleji na těle odsouzeného oběžence první veřejnou pitvu v českých zemích. Viděl, že většina z vás si vzpomenula na Jána Jesenského, latinský Jan Jesenius. O Janu Jesenskému, taková malá zajímavost, že on po bitvě na Bílé hoře a potlačení stavovského povstání byl jako jedna z vedoucích osobností rebelie obviněn z urážky majestátu. Na císařův příkaz jej 1. prosince roku 1620 dal Karel I. z Lichtenštejna zatknout. 21. června roku 1621 při známé popravě 27 českých pánů na Staroměstském náměstí hostěl kat Jan Midlář. Další podrobnosti o Janu Jeseniovi nechám na vaší vlastní na vás. Jdeme na desátou otázku prvního kola. Jak znělo hlavní heslo průvodu asi 2000 studentů ze strahovských kolejí, který se na protest proti výpadkům elektřiny na těchto vysokoškolských kolejích konal 31. října roku 1967? To hlavní heslo bylo chceme světlo, chceme více světla. Je to protest proti výpadkům elektřiny a byl na malé straně brutálně veřejnou bezpečností rozehnán. Někteří studenti byli zraněni nebo donuceni odejít posléze ze studií. Událost však pronikla do tehdejších médií a zásah odsoudili akademičtí hodnostáři i velká část veřejnosti. Tím byla oslabena pozice tehdejšího vedení KSČ v čele s Antonínem Novotným a demonstrace se tak stala jednou z předzvěstí pražského jara roku 1968. Tolik k odpovědím prvního kola.
My jsme mezi tím odpovědi vyhodnotili a já vám hnedka zobrazím celkové pořadí a přivítáme všechny týmy, které zde jsou. Tak vydržte sekundu, já se hnedka zkontroluju. Tak po prvním kole vítám zde všech 15 soutěžících, kteří nám odeslali své odpovědní formuláře v časovém limitu a vítám zde Richarda, který zatím napsal odpovědi za 0 bodů, ale věřím, že v druhém kole bude mít více bodů. Vítám zde Jitku, vítám zde Singletona, vítám zde hráče s názvem nebo hráčku s názvem Dem s celými 5 body v prvním kole. Vítám zde Apatiku s 5,5 body, vítám zde Chemika s 6 body společně se Žiheláky. Vítám zde Penny s 6,5 body a Vakorejsky také s 6,5 body. Vínu a Karviňačky po 7 bodech vítám po prvním kole. Vítám Dorážky s 9,5 body po prvním kole a 3 týmy na prvních pozicích Veka, Dark a MZK s čistým průstřelem 10 bodů po prvním kole. Vítám zde tím pádem všechny týmy. Věřím, že se v dalším kole budete dobře bavit a můžeme rovnou na druhé kolo jít. Na druhé kolo dnešního online na kvízu při dnu celoživotního vzdělávání jsme si připravili pár otázek na osobnosti Univerzity Karlovy. Dáme si rovnou první otázku a ptáme se za objevení čeho přesně dostal Jaroslav Hejrovský Nobelovu cenu za chemii. Druhá otázka druhého kola, kterému studentovi Univerzity Karlovy patří tato maska. Třetí otázka druhého kola na osobnosti Univerzity Karlovy. Ptáme se, po které osobnosti je pojmenována cena, kterou od roku 2013 uděluje rektor Univerzity Karlovy za významný a originální tvůrčí počin, například odbornou časopiseckou nebo knižní publikaci, umělecké dílo, pořádání výstavy, realizovaný patent a podobně. Po které osobnosti je pojmenována cena, kterou od roku 2013 uděluje rektor Univerzity Karlovy za tyto významné a originální tvůrčí počiny. Věřím, že vymyslíte i odpověď na čtvrtou otázku druhého kola.
Jak se jmenoval jeden z hlavních představitelů humanismu, děkan Univerzity Karlovy a autor právnického díla o právěch a súdech a i ockách země české knihy Devatery? Pátá otázka druhého kola zní následovně. Fyzikální veličina, jež udává v poměr rychlosti pohybu tělesa určitým prostředím k rychlosti šíření zvuku v témže prostředí, je pojmenována po rektorovi Univerzity Karlovy a významném fyzikovi rodákovi z Chrlic. Napište jeho ideálně celé jméno. Po osobnostech Univerzity Karlovy přicházíme na druhou část druhého kola, což budou modernější dějiny Univerzity Karlovy dneška. Šestá otázka druhého kola je následující. Která fakulta, jež vznikla v roce 2000, je nejmladší fakultou Univerzity Karlovy? Zkuste se domluvit s týmu, která to fakulta Univerzity Karlovy může být úplně nejmladší. Vznikla v roce 2000. Sedmá otázka druhého kola o Univerzitě Karlově dneška, ve kterém městě sídlí v současné době farmaceutická fakulta Univerzity Karlovy. To město je pouze jedna fakulta, tam jenom ta farmaceutická fakulta, mimo jiné tam sídlí v tom městě. Každopádně to město, kde sídlí farmaceutická fakulta, je pouze jedno. Zkuste se domluvit v týmu, zkuste si třeba vyjmenovat, jestli si pamatujete, ve kterých městech má Univerzita Karlova své fakulty. A jedno z těchto měst napište do odpovědi. Osmá otázka druhého kola. Na Univerzitu Karlovu dneška. Jak se jmenoval klub alumny Univerzity Karlovy těsně před rokem 2014? My jsme schválně zařadili i tyto typy otázek, protože za nás nám přijdou relativně obtížnější, takže určitě ti, kteří jsou příznivci Univerzity Karlovy, by tuhle otázku mohli vědět. My jsme sami zvědaví na vaši úspěšnost.
Devátá otázka druhého kola bude pěkně archeologická. Ptáme se, která fakulta sídlí v budově, ve které byla v roce 2003 v rámci rekonstrukce objevena rotunda svatého Václava. Vzhledem tomu, že fakultu Univerzity Karlovy je poměrně hodně, tak vám na odpověď nechám určitě něco přes minutu. Jste se domluvili společně s ostatními, pod kterou fakultou byla v rámci rekonstrukce objevená rotunda svatého Václava. Věřím, že jste se domluvili již na odpovědích, na všech 9 odpovědích druhého kola. 10. otázka druhého kola zní následovně. Jak se jmenuje kavárna, kterou Univerzita Karlova vybudovala v historickém domě, který je v dobových pramenech připomínán jako dům u Bílého Kamzíka či u Tří panen? Jeho historie sahá až do 13. století. V té budově se nachází kavárna. A my se ptáme, jestli jste tam někdy byli a dokážete napsat její název. Na odpovědi druhého kola vám dáváme poslední 1 minutku odpočtu, abyste dali hlavy dohromady a dopsali všechny odpovědi na témata Karlova univerzita dneška i osobnosti Karlovy univerzity. 1 minuta běží právě teď. Věřím, že dáte všechny odpovědi dohromady a v tom časovém limitu nám od všech týmů přijdou vyhodnocené formuláře. A zároveň po této otázce bude následovat 1 bonusová typovací otázka, ke které si prosím také připravte odpovědní formulář. Každopádně teď vás nechám přemýšlet, máte ještě 40 sekund na dopsání odpovědí druhého kola a my už se těšíme na všechny vaše odpovědi, abychom vám je mohli i hned opravit. Tak teď právě byste měli mít odeslány všechny vaše odpovědi. Vidím již většinu týmů, kteří nám odpovědi poslali. V případě shodného počtu bodů, které může nastat, pro tyto případy máme připravenou bonusovou otázku, která je ta 21. Stačí si k ní znovu otevřít ten poslední odpovědní formulář, který jste dostali v mailech. A bonusová otázka je typovací otázka. Je to číslo je takové dost, může být celkem náhodné a vaše tipy, nebo nejbližší tip, který vy nám pošlete, samozřejmě vyhrává. Vyhrává v případě stejného počtu bodů, je na lepší pozici. Bonusová otázka zní následovně. Kolik doktorantů měla Univerzita Karlova podle výroční zprávy z roku 2019? Je schválně složitá, abyste si tipli to správné číslo, které je podle výroční zprávy 2019 správné. Na vás je, abyste se domluvili a vybrali nějaké číslo, kolik si vy sami myslíte, že doktorantů měla Univerzita Karlova podle výroční zprávy z roku 2019. Napsali nám to číslo do
odpovědního formuláře. Napište nám zde i, kolik se vás zúčastnilo na jednom vašem, v tom, ve vašem týmu, na vašem přenosu, abychom si my mohli se podívat, kolik nás celkem hrálo z těch 15 týmů, od kterých nám došly odpovědi prvního kola. Tipujte, kolik doktorantů měla Univerzita Karlova podle výroční zprávy z roku 2019. Například si udělejte průměr v týmu a napište jej. Nechám odpověď na vás. Každopádně na bonusovou odpověď vám dávám jednu celou minutu. Vidím, že postupně nám zasíláte vaše tipy. Kolik doktorantů měla Univerzita Karlova v roce 2019 podle výroční zprávy? Máte na tyto odpovědi ještě 30 sekund. Vidím, že všichni hrajete fair play a posíláte opravdu v časovém limitu, což je úplně skvělý. A máte na tuto odpověď ještě posledních 20 sekund. Tak zkuste si tipnout číslo. Ten nejbližší tip bude samozřejmě malým vítězem dnešního online na kvízu. Vidím, že jste všichni odeslali v časovém limitu a já vám můžu ukázat odpovědi druhého kola. Osobnosti Univerzity Karlovy a ptáme se, za objevení čeho přesně dostal Jaroslav Hejrovský Nobelovu cenu za chemii. Nevynalezl chemické tabulky, ale většina z vás samozřejmě věděla, že je to objev polarografie, což je elektrochemická analytická metoda a slouží k určování přítomnosti a koncentrace redukovatelných nebo oxidovatelných neznámých látek v roztoku. Kdo napsal polarografii, tak samozřejmě má jeden celý bod. My jdeme na druhou otázku. Kterému studentovi Univerzity Karlovy patří tato maska? Vaše odpovědi byly shodné v tom, že jste vždy napsali, že to jméno té osoby je Jan, ale je to Jan Palach. Tahle maska patří Janu Palachovi, není to Jan Zajíc. Třetí odpověď druhého kola zní, podle které osobnosti je pojmenována cena, kterou od roku 2013 uděluje rektor Univerzity Karlovy za významné a originální tvůrčí počiny. Není to cena Jana Kaplického. Ani to není cena pana Hejrovského, ani Bernarda Bolzána, ale cena Bedřicha Hrozného. Ilustrační video zde vidíte i první chetickou větu rozluštěnou Bedřichem Hrozným. Tak za tento významný a originální tvůrčí počin, tak díky němu je pojmenována cena Bedřicha Hrozného, kterou uděluje od roku 2013. Rektor Univerzity Karlovy. Kdo měl Bedřicha Hrozného, má samozřejmě jeden celý bod. Čtvrtá otázka. Jeden z hlavních představitelů humanismu, děkan Univerzity Karlovy a autor právnického díla o právěch, o súděch i o ckách země české Devatery. Nebyl to Petr Chelčický, zároveň jste zkoušeli i odpovídat Krištofa Haranta z Polžic a Bezdružic, Jana Husa, pana Borůvku a nebo Václava Hájka z Libočan. Ta správná odpověď je Viktorin Kornel ze Všehrt. On byl stoupencem Jednoty bratrské. Začal překládat antické texty, ale těžiště té jeho práce tkví v tomto právnickém díle, k čemu čerpal především ze zemských desek.
Je zde, popisoval zde zápas šlechty a měšťany a autor se stavěl na stranu měšťanů, což se mu stalo osudným, jelikož jakmile šlechta zjistila, že Kornel zapsal a zveřejnil tyto nálezy z zemských desek, o jejich zrušení šlechta usilovala, tak přiměla krále Vladislava Jagellonského k odvolání Kornela z vedení zemských desek a on byl roku 1497 tohoto úřadu zbaven. Naštěstí měl dostatek poznámek, aby tu knihu vydal o 2 roky později, ale o další rok, roku 1500, přímo vyšlo vladislavské nařízení, které podpořilo šlechtu a po vydání tohoto nařízení se Viktorin Kornel ze Všehrd ve věku 42 let stáhl kompletně z politiky, jelikož bylo to všechno proti němu. Jdeme na 6. otázku. Fyzikální veličina již udává poměr rychlosti pohybu tělesa určitým prostředím k rychlosti šíření zvuku v témže prostředí a je pojmenována po rektorovi Univerzity Karlovy a významném fyzikovi rodákovi z Chrlic. Je Ernst Mach z Chrlic, nynější část města Brna. Většina z vás jste Ernsta Macha dala naprosto správně. Velice dobrý výkon. Podíváme se na odpovědi druhé poloviny druhého kola na Karlovu univerzitu dnes. Fakulta, která vznikla v roce 2000 a je nejmladší univerzitou, fakultou Univerzity Karlovy, je fakulta humanitních studií. Většina z vás správná odpověď a celý jeden bod jde k vám. Ve kterém městě sídlí v současné době farmaceutická fakulta Univerzity Karlovy? Přišli nám od vás odpovědi buď to Plzeň nebo Hradec Králové. Je to ta druhá varianta. Je to v Hradci Královém. Na ilustrační fotce vidíte bránu z doby Vladislava Jagellonského. Starou bránu v Hradci Králové. Ta už bohužel nestojí. 8. otázka druhého kola. Jak se jmenoval klub alumny Univerzity Karlovy těsně před rokem 2014? Je vidět, že nejste na Univerzitě Karlovy úplně poprvé, protože většina z vás si pamatuje, že spolek se sice nejmenoval Karlovci, ale že se jmenoval Spolek absolventů a přátel Univerzity Karlovy, ve zkratce SAPUK. A vidím u vašich odpovědí, že si to poměrně slušně pamatujete. Máte to samozřejmě za celý jeden bod. A která fakulta sídlí v budově, ve které byla v roce 2013 v rámci rekonstrukce objevena rotunda svatého Václava? Není to lékařská fakulta ani fakulta historie, ale matematicko-fyzikální fakulta. Samozřejmě zkráceně MatFyz, kdo napsal tuto zkratku, má samozřejmě jeden celý bod. Matematicko-fyzikální fakulta je správná odpověď a doporučuji se někdy přijít na rotundu svatého Václava pod matematicko-fyzikální fakultou podívat. 10. otázka. Kavárna, kterou Univerzita Karlova vybudovala v historickém domě, ptáme se, který původně se jmenoval U bílého kamzíka či U tří panen a ta historie toho domu stará až do 13. století. Jak ji Univerzita Karlova pojmenovala? Není to jenom studentská kavárna, je nedostatečný název. Ani to není studentský klub, ani to není kavárna Parnas, ani to není kavárna Karla IV. Ani to není K4 kavárna. Ani bohužel kampus Celetná, ale doporučuji se přijít podívat do kavárny U Rotlevů, což také poměrně dost týmu si pamatuje, že správně je kavárna U Rotlevů a kdo ji napsal, má samozřejmě celý jeden bod. Jak nám dopadly vaše tipy v bonusové otázce? Otázka na počet doktorantů, kterou měla Univerzita Karlova podle výroční zprávy z roku 2019, dostali jsme vaše odpovědi od čísla 30 až po 15 000 doktorantů. Ta pravda je někde uprostřed, tak jako většinou,
A správná odpověď je rok je 6487 doktorantů podle výroční zprávy z roku 2019. Dívám se na vaše výsledky, že jeden tým byl velice přesně. Každopádně musím se podívat, že hraje ze všech týmů dohromady 40 účastníků, což je skvělé číslo. A já vám tím pádem můžu již ukázat konečné skóre a zároveň i se spočítanou bonusovou odpovědí. Tak, celkové skóre po druhém kole, včetně bonusové odpovědi a celkové pořadí. S tím, že nám přišly odpovědi i od dalších týmů, tak vám ukážu právě nyní. Na dnešním na kvízu pro Univerzitu Karlovu jste v konkurenci 17 týmů jste se umístili na těchto pozicích. Richard, 2,5 bodu, krásné 17. místo. Díky moc za hru, věřím, že příště bude to lepší. Samozřejmě v jednom hráči nebo ve dvou hráčích je to hrozně těžký. Pokud vás jste 2, 3 nebo 4, tak máte mnohem lepší startovní pozici. Jitka, krásných 5 bodů, gratulace Singletonovi na 15. místě, 7,5 bodů, veliká gratulace. Tým Efi na 14. místě, 9,5 bodů, Dem a Stehínka společně s 10 body, což je krásná polovina po 20 otázkách. Dobrý výkon, gratulace. Vína a Chemik společně s 11,5 body na 10. a 11. místě. Vakorejsci a Apatika na 12. Žiheláci na sedmém místě s 13,5 body. Gratulace. Na šestém místě se umístili tým MZK se 14,5 bodem. Karviňačky a Penny s 15 body na čtvrtém a pátém místě. Každopádně Karviňačky by byly na čtvrtém místě, jelikož mají lepší typ v bonusové odpovědi. A 7542 je blíže než 1989. Tím pádem Karviňačky by byly celkově čtvrté místo. Pátý tým Penny. Dorážci na třetím místě s 18,5 body, s druhým nejlepším typem 6598 v bonusové odpovědi. Veka na druhém místě s 19 body, krásný výkon 10 a 9 bodů. A na prvním místě se umístil tým Dark jakožto jeden samostatný účastník s prvním i druhým kolem za plný počet bodů. A což je neskutečné, že dokonce v bonusové odpovědi má absolutně na jeden počet doktorantů přesné číslo, což je velice jako zvláštní, ale každopádně je to skvělý tip a zároveň i prvním a druhém kole se nemýlil tento hráč, tak což svědčí o velmi dobře připravené hře. Každopádně Dark je vítěz s plným počtem bodů a my budeme kontaktovat první, druhý i třetí tým ohledně výher. Nejspíš kontaktujeme i čtvrtý tým ohledně výher. Každopádně věřím, že jste se pobavili u dnešního kvízu. Připravil jsem vám takovou malou ochutnávku. Standardní kvízy probíhají většinou ve 40 otázkách a klidně je můžete zahrát si i v pondělí či ve středu ve všeobecné rovině a společně s námi my vám je můžeme vysílat v pondělí a ve středu vždy na YouTube od 20:00. Každopádně gratulujeme všem výhercům, budeme se na vás znova těšit zpátky na kvízu, věřím, že jste se pobavili na dnešní hře. A já se s vámi loučím, mějte se moc fajn a někdy zase příště vás na kvízu. Mějte se, díky, nashledanou. Tak,
Já moc děkuju Davidovi za kvíz. Gratulujeme všem vítězům. Přidáváme se ke gratulaci organizátora. A přejeme vám hezký zbytek dne. Jsme moc rádi, že jste s námi byli. Budeme se moc těšit příští rok a budeme doufat, že se uvidíme v Karolinu zase v tradiční sestavě a v tradičním hávu, kdy se budeme moc potkat tváří v tvář a popovídat si víc i s našimi hosty, aby tam nebyla bariéra obrazovek. Takže mějte krásný večer za tým Univerzity Karlovy, který přichystal celý dnešní den se s vámi loučím a budu se těšit někdy jindy. Naschledanou.